Takže lidi, zdravím do videa. Dneska jsme tady v Malý Boleslavi, natáčíme vlog s klukama. Hezky. Dneska jsme tady zase s klukama, dneska s námi je Vojta, Adam, Matěj na kamerou a zase si nějak komentář. Zdravím vás do videa, a.k.a. Vojta, skutek se a.k.a. Brožis. Takže asi vám natočíme nějaký... Gameu dáme určitě dneska. To uvidím. Co the shot? Já úplně do Jo, asi to tam bylo. Ale dneska něco potočíme, dáme a snad se vám video bude líbit, tak když se vám bude líbit, tak nám musíte dát like, odběr a zatím. Čau. Tohle je vlastně nový skatepark v Boleslavi. Myslím si, že vypadá docela dobře. Já jsem tady tak 7krát. Hodnotím skatepark zatím 9 z 10. Tak nás proveď. Ok. Já mám takový bol, tak dáme třeba tam něco. Vzadu, pojď, jdeme. Tady jsme nic nedali, tak dáme. Máme hubu. Tak a jdeme. A mám se něco dáme. Vem to přezáčko. Marťo. No takový jej do prdele. Tam tu máme jako streetovou zónu. Já realizit neumím, bedne ty ne, že jako jiný nechám. Snapka 49. 23. Já s Adamem proti Vojtovi a Matějovi hrajeme vlastně gameu společně, takže... Co zadáme, Adame? Co? Zadáme. Něco. Počkej, vole, co se neřekl, vole, že zadává první pít. Zadáváme první vole. Bye bye. Kamerušky. Ne, zadávajte, vole. Tak jo. Zadávej. Teď dáme barbar. Sem. Tak jo. Dáš, ne? Kam? Sem. Tak jo. To je zajímavé. Takže Vojta s Matějem mají esko. To byla docela rychlovka. Protože jsme monstři a neumíme barbar, To vole. je nejlehčí trik, no. Tak Se nevadí. nese, no. Tak teď zadáváte vy. Takže na řadě jsem já, jo. A dám vám free whip tamhle na tu mrchu, vole. Tady ukážu sem. Adam zadává B z bagnu. To jsou tady schody, no, ty vypadají docela nebezpečné. Já zadávám umbrelu na placku tohle. Takže to nedávám. Zadáváš ho za, no. Tak zadávej. Tak já zadávám. To je jasný, to bude svatý, ne? Nevím. No, dáme třeba 2%. Kámo, děláš si. Jsem zase na řadě já a nám znova přišel dobrý whip. Adam zadává. Ale je moc daleko a říkal, přišel dobrý whip jak já, opičák jeden. Dával svoji specialitu a to je finger whip do crossu. Snad. Pičovo, my jsme ho viděli jenom barbar, vole. Tak to mrdám, vole. Two hands, prekvapko. Zadával finger nebo jsem to. Asi jsem, Two no. hands, prekvapko.
Povedlo se mu to docela. Kutenzi zadává. Takže jsem zase na řadě, jo, nikdo jsme zatím nic neodjeli, to nevadí. A dám frontbreed, dáme z toho bangu vymrdanýho. Tak jo. Ačka, myslím. Adam zadává deprej kickless whip, tady záčka vyprcá. Teď to jím. To je Není. debil. Hezky, ale. Je, no, to bych ještě nedal. Já mám fotřík fázi, kdyby to někoho zajímalo. Cože mám? Fotřík fázi. Co? Fotřík fázi, já se třeba pískám. Tam, když už mějte poláka na češi, to pláky taky. No. Tak mají Matěj a Kutek mají sice. Matěj, ahoj, co? Sice. To je stav, no. Zadávejte kace. Jde Matěj. Já bych znovu fingru, prosím. Samec. Hodí blížky. Hezky! Bašpe. Kam si jdeme? Jak tam zkusí zadávat, jak to za nám triple deal. Dnes posral, ne? Počkej, musíš šápce, jsem dále. No normálně, jak jsem ti říkal. To nedaj. Tak jo. Tak tady dám báro do backlipu. A pak finger. Asi jdou buttercup, asi no. Jako. Chceš ho jít? To je debil. Jak to uděláš ještě na jeden, protože 4 roky jsem Se nejezdil. dáváte rebate, jo? Co vezmete? Chceš? Rebate si vezmete na to. Pak na konci. Tak budete mít 4 pokusy. Já ještě naposledy, vole, 3-4 prý. No to neskoušej, protože teď zadávám já. Tak nic, tak pak. No, tak já zadávám blunt drop, bar do feeblu, smith a drop. Ty pičo. Ty jsi si posral, ale. Pak ať uděláš front flip zase. Pojď mi prdel tu pokusu. Můžu. Piči, vole. Máme tady snake CD, takže to je Ale ještě jeden, vole. To je fajn. To je ono. A to neudělá ty dementy. Máme tady S-ko asi první. Co děláš, pičoj, to je byl blank, vole. Co? To byl blank. Takže máte písmenko? No tak dělej, no balls, no balls. Dělej. No gain, no pain. No risk, no story, vole. Ajajaj, ajajaj. Ouzadej to dojebal. Ajajaj, tady někdo má esko. Je bar tam. Tak jo. Kámo. Co je? Ajajaj, Kutenci zadává. Hrozně, já jsem se hrozně lek. No, takže teď jsem na řadě já, a jak jsem říkal, 3 brý whip. Tak Dáme jo. zase na tu pičovinu. No tak co zadáváš, Adame? 3 bar tam, Tak jo.
Píči. Neumím, jsem píša. To mrdám, co? No, tak já zadávám full... Já zadávám full heal. Tamhle. Jako tam, jak děláš finger. Jo, je to... Co zadáváš? Já zadám server, triple whip, retrievání dolů a free whip rádi se tam nazad. Ok, pa. Já vám zadám vám to, že se z toho poserete, jo. A bude to pořádnej truck driver, jo. Fakt jakože totální. Kdo neví, co je bar, jo. Neviděl to tady. Tak já zadám tady bar dolů a vybrí v radiusu. Yo ho. A jak to mám dát? Nevím. Jako já to tam asi bych tam mohl švinout. Ale on bar vždycky držel takhle. No. No nic, asi pak budu muset začít jezdit ty pičo, vidím, že mám kurva nedostatky. Co by to chtělo? Tak Matěj, co zadáváš? Se rozlíží, vole. On mapuje jak ve Fortniteu, vole. Já jdu. Tak já jdu. Draci. Oh shit. Jsi dobrý chlapé. Dobrý? I tak já jdu. To je naražená prdel. Já jdu tamhle na step up. Jdu z banku na podlátek. Ještě mám vás rád. Bar spin tam přes to Ačka, tebe čára konec. Tamhle. Tam musíš bar spin. Tak zdravím, dobré dopo. Pa. Já jsem se rozhodl, došel jsem k takovému rozhodnutí, že zkusím přišel bar. Tak pa, draci. Pa, draci, tak já tam zadám kýkle z brýle. Kámo, ten vítr vymrdí. Brývy na placku. Tak jo, želo. Pa, želva to dala. Zdravím. Kádu. A co přelezal on strava. Airpody, Alibaby, když tak. Želva. Za plotem. Žil ven, no. Ale vím. Brývím přes rok. Musíš takový to. Work, simi. Tu. Bacha, to musím jít zkamerovat. Musím to jít zkamerovat, vole. Co kameruješ, ty buzera? Tak pojď ty buzno, zastrč ten kapesník. Je přes rok. Brý whip. Já jsem taky kokot. Skoro.
Je hrozná zima. A tady je čelbička. Je hrozná zima. Teď dáváš klika. Zkusím zopakovat. Dáme 360 bar spin. 360 mi bar spin. Jo. Chceš ukázat cvičku? Koukej, prosím. Wow. Znova zadávám, dáme kickles brain. Tam je si selpíčo. Čumo hajzla, vole. Stopořenej, vole. Zmrt. Kde je? Tamhle ty ho nevidí. No, ještě jeden pokus. Musíme si vzít rebate. Jinak jsme totálně skončili. Já bych řekl, že už ty si teda dali rebate. Tak ještě můžeš na ten baterka zkusit. To fakt hodí, No. Takže oni si dávají rebate za bar. Ten. Neskutečný, ty vole. Ty jsi fakt kretě. Jo. Ty vole, já to nejvíc pošmalím. Whip to whip. To Martinovi docela. Ukápla mi nudle. Ale ne, zadávám kickles flat. To dáš? Yes. Máme tu konec. Hrál jsem já s Adamem. Oni... No. CCO, to prohráme, my máme CCO. Takže vítězové a... Sál ten ty čo? Kam sám gameskou game, že teda mají. Takže příště u dalšího videa. I s váma lidi.